Ahoj přátelé, tak dneska nějaká výška, vlastně ani nevím jaká, ne že bych neměl plán, ale dneska je zahájení motosezony a žehnání motorek. Já teda na takové akce běžně nejezdím, ale vzhledem k tomu, že tohle akce někdo pořádá tady v místě bydliště, tak je to v podstatě téměř taková jakoby povinnost tam podívat. A taky vím, že tam přijde plno známých, takže teď jedu na benzínku, se benzín nepotřebuju, ale dneska je svátek a já jsem si nekoupil žádný pití. Tak to je jeden z málo obchodů, které jsou vlastně otevřený. Koupím si nějaký malý pití sebou a dojedu na místo srazu, tady ve městě. Tam už nějaký první přijíždí, nebo první, tam další. Asi to bude hodně lidí. Ten projíždí, dáme ten. Asi tam bude hodně lidí, podle toho, co jsem viděl, tam je další banda. No, abych sem tak ještě vešel, safra. On je tam nějaký žehnání motorek, potom nějaká výška pravděpodobně bude. A cíl té výšky by měl být u kostela na Dobré vodě. Už jste ho viděli vícekrát v mých videích. Oblíbená trasa moje celkem. Má jsou krásný výhledy. A dneska tohle počasí, to bude tam výhled super. Takže tam je cíl a tam by mělo být nějaké to žehnání. Uvidíme, to bude probíhat, nebo... Tam se těšíme tu výšku, tam bude fajn, si myslím, no. Až na benzínku a na místo srazu do města. Je to v centru. No, motorka ukazuje 11 stupňů, žádný heatsung není, ale... Ale to, že poleze nahoru. Má být dneska nějakých 16. A zítra, dokonce nějaký 22, co tady leze, nějaká brůška. Tohle je dipy, čarči, jo? Vidíš, že má zalezla mezi. No to snad i, aha. To už jim moc není. Má se trefila tak blbě tam, že se tam zasekla. No. Po berušce, ale má nějaká taková divná. Jestli to nebyla mandelika bramborová. Hele, nevím, to byl Milan. To byl Milan z Písku. Tě, po to, co všude lidí takhle motorkama, tak to bude hojná účast teda jako. Tak malý pití koupený a sušenka. Sice tam bylo psáno někde v těch organizačních informacích, že je občerstvení nějaký zajištění někde. Nevím teda, jak si to mám vybavit. A sušenka se hodí vždycky. Tak a teď už jdu do centra. Někam to tam zaparkovat. Hele, Tracer, 700. Má pěkný čumák. Pesíčko tady. Já myslím, že to někdy nemůžu najít, protože to je takový místo, kam by člověk většině nezajížděl, když ho tady neznal. Nevím, teda jestli to má nějak označení tam, uvidím, ale...
tady doleva, no. Jsem by na člověk hromadně jen tak nezajel, už to neví. Tak kam to šupneme? No tam asi za mě víš, to. No a to doprosím teda. Tak to musím dělat postupně. Tak motorek je tady přes 100 kusů. Jako hodně slušný teda. Účast teda pro veliká, ale KTMku jednu jsem tady viděl, Ďukáky menšího. Ale Adventure asi jediný tady Maja. No jo, ty jak nemáš digitál všude, vole, tak ty nerví. To mě by se rafička nelíbila, víš? To je historie, no. Tak běhnu na druhou stranu, protože oni jedou po hlavní silnici a my to vezmeme pěkně na půl hodu kolem. Ty bláho, ten věděl. Člověk nevěděl, jestli pojede nebo nepojede. My si pojedeme pěkně na pohodu přes lepší cesty, protože to tady známe. See?
až dojede zbytek. Zbytek to znamená asi 2-3 kluci. Vlastně možná víc, člověče. Ale Míra už tady je. Teď si sednu. No a všichni čoči už tady. On to dobrý, tak jdem dál. Je to dobře. Pojďte s náma. Jsme nechtěli jet na ten chlum. Jdete hned nebo budem stát? Jdem hned. To se čeká jenom na mě, ne? Tak jeďte, já vím kudy. Já jeď Brní. Já? No. Já aspoň potrénuješ na pečisovku. Potrénoval letos, jsem byl v Olomouci, proto odrovna na přeci. To jo, a ne, než si ved skupinu. Jo, takhle. Takže co? Takže kudy máme? Na Hrachoviště? Olešnici. Počkej, na Hrachoviště? No, to je zavřený. No tam je to mezi Hrachoviště a Branou, ne? Borovany. No to je Hrachoviště Lipnice zavřený, jo? Jo, takže my musíme jako na Borovany. Borovany, Olešnice. Takže do Borovan. No a potom z Borovan vlastně jako na dvorce, no, a tam rovně, na Olešnici. No a tam tudy. Do Žár, na Žár. Skupinka dobrá teda, jak jsem vlastně většina jela na chlum, to znamená v tom městě doleva, a my jsme jeli doprava a koukal, že se za náma dal, myslím, že nás bude pět asi, tak za náma zase dala možná na půlka ne, ale hodně motorek dalších. Poslední stoupání a jsme u kostela. To jsem zvědavý, kolik tam bude teda míst na tom parkovišti. On je poměrně malý a jako 100 motorek se tam nevejde jako ani náhodou. Mezi tím tam bude stát nějaký auta. A no, necháme se překvapit. Ty motory na Rvánu. Jsme tady první. To je slušný. O druhý, respektive. To, že sem přivalí ta velká skupina, tak... No, jestli smolíka o tom už, no. Mě to padne. Já jste jim blbě. Co nám to nějak nechce spojovat? Potřebujeme se... To je vzdušňová. Počkej, já to musím odbrat jinak, mi to padne, jo. Tak už to půjde, se moc blbě, víš. No. Ty f***. Fakt, málo, ale jo. No to fakt mohlo vnitřit, jo. Ty neboj se. Ty neboj sa, Kolia.
Ale co ten interkom zase nám to nejde. Pojď panoramata, pojď se. Nahoře, no? Bylo to cítit. No. Krásně, ale výhledy. Ten se nevejde nic? Nevejde. Nevejde. Ne. Kiosek je zavřený. Tu byl oni, tak tam byl odevřený úplně na... Já mi plíš. Mluvíme. Ano, kontakt. Milane pěšky? Milane, to je daleko, Milane. Na pěšky jako jít. Co to tamhle? Já myslím, že to ještě vejš. Já myslím, že to je tam, tam náš, no. To je paráda. Takže vyhlídka pěkná, dali jsme si štrudlík. A jedeme dál. Jedeme dál, tady, kolik nás? 1, 2, 3, 4, 5 motorek. Domanická banda víceméně. My se domluvili, že uděláme krátkou výšku ještě. A vezmeme to na Lipno odsuť, přes Kaplici. Černá pošumaví, tam, Černá pošumaví. Černá, ne, Brečová černou, tak to bude za chvíli, ten Míra dotankuje, protože mu dochází. Pak na Kaplici, kolem Lipna do Černý pošumaví. No a odsud směrem k domovu. Jo. Tady si je strany, jak jedeme zrovna. Tak tamhle ten kostel je krásný, ten v tom šáku, protože tam je pěkně vidět. Klášter. To mi ty ptíšky nevím, ale vypadá to hezky. To klášter, jo? Hele, semafor máme zelenou zrovna. Jsme na hrazi, Lipno. Uho? Turbina Francistova tady. Fotka provodím do Alba. Jo. Ano, to bylo. No to víš, že kočky bruslík, víte, o zabití. Jo. Ale zmrzlina, zmrzlina. Kursem jezdí, všichni máme auto. Tak co píchneme? Tady. Ty fakt, že jo, ty holí nohy. To musí zapst, ty jo. Ty nohy holí, ale. No,
Nezeme tě náhodou? Ne. A ty nohy kam má holí, vidíš to? Ty nohy jak má holí? Když tam ale chvíli je teplej, pak zase tyhle to cítí studený. A tady se mi zasekla kamera a ani nevím proč. Zjistil jsem to při zpáteční cestě, když jsme se rozjeli, ale jeli jsem docela tempo, tak jsem nechtěl zastavovat, abych vyndával baterii z kamery a restoval ji. Takže jsem to nechal být a udělal jsem to, až jsme dojeli zpět a loučili jsme se. No a v tu chvíli přijel Jakub, vypnul motorku a už ji nastartoval. Baterka KO. Takže dojel akorát domů a mě to úplně přesně tlačil asi 50 metrů a byl doma. Takže mu to vyšlo úplně skvěle. Držák tady ten, co má Radek na ten telefon. Bys ho chtěla, já ho mám tam, se mi tam válí. Bys to chtěli. Držák na telefon a ty jsem se díval, ale no. Něco volá, aby to bylo proti vodě. Když potom to ne, to musíš dát do futra u takovýho zesilí. To musíš mít telefon proti vodě. Hele, já ho nebo, mám nebo, tady a když prostě, já mám kastík tady, ještě. Tak jako pár kapek. Takže nic? Jako je pravda, že jsem měl veslej vám. Konečná, jo? To jsem měl dlouho, asi tak jsem baterka, ale že bych dávalo. Tak najednou cípla? Protože jsem potřeba vidět na navigaci. Pojistka možná. Ta do ní mě nateklo, tak přestala fungovat. Pojistka je tam, no. Takže nemám guličku, abych si dal tenhle pas, abych si půjistal. Aha. Tak ti roztrkáme. Hele, tadyhle ta je, tadyhle ta. Ne, domů jako roztrkáme tě. Klas, po počas, no. Takhle je kovová, USBčko, a i ty takhle svítí. To je něco teda. Tak díky, že jsi jel s náma, no. Jo? No, takhle na USBčko. Takže tlačíš, jo? Tlačíš, jo? Jo, já to dám. Jo. Hele, čau. No tak, jak by to měl akorát teda? Do rodné výsky dojel. U motorka KO vypadl na pojistku asi. Říkal, že se mu překlepal kabel u vyhřívání. Tak to měl akorát teda. Tak díky sledování a následně příště. Ahoj.